Mendelovi. Jenom jak je ten ideální případ, když by se zpracovali připomínky a řekl jste, že vlastně ten zpracovatel nebude povinen to zapracovat do toho nebo v té výběrové soutěže. Čili jaké je osud těch připomínek, teďko, co se s tím stane? Teď je ten postup takový, že zpracovatel veme ty připomínky, které jsme poslali my, ale veme i ty připomínky, které pošle nyní ještě třeba kdokoliv z vás. Jenom na okraj omlouvám se, podotknu, že není mezi, z hlediska důležitosti není mezi nimi rozdíl. Je principiálně jedno, jestli to posíláme my nebo vy, pracuje se s tím stejně. A on udělá to, že veme jednu, respektive pořizovatel, podle mě, když tak mě paní vedoucí opraví, ale podle mě se k tomu první řadě vyřazuje pořizovatel, což je tedy odbor územního rozvoje magistrátu hlavního města Prahy, veme jednu připomínku po druhé a bude říkat, ano, s touhle připomínkou souhlasím, ty zpracovateli zapracuj. Nebo bude říkat, nesouhlasím s ní a tím pádem ji nezapracovávej, a nebo ji bude přetvářet do nějaké kompromisní podoby dle své úvahy a bude říkat, zapracuj tu kompromisní podobu. To znamená, on by měl, a to asi udělá, to zase teď nechci tvrdit, že oni na to takhle vykašli, vykašlou vzít tu jednu připomínku po druhé a tímto způsobem se s nima vypořádat. Já jsem to pochopil tak, že ten zpracovatel už to vysoutěžil a je to pro ně uzavřená záležitost, že už nebudete... Ne. V rámci té objednávky, já teda teď budu upřímný, neviděl jsem tu smlouvu, ale předpokládám, že v rámci té objednávky je to tak, že oni mají za úkol zpracovat tu studii a následně chci do ní zapracovat to, co po nich pořizovatel odbor územního rozvoje magistrátu bude chtít, aby vypořádali. Takže to oni tam mají. Otázka ovšem zní, kterou si kladu já sám, jestli v rámci tohoto ustanovení té smlouvy je možné po nich požadovat vlastně kompletní zpracování úplně jiné varianty té studie. To řeknu upřímně, si sám nejsem jist, byť teda já hodně budu tlačit, protože komunikuju se zástupcem zpracovatele s lidmi z OUR, budeme hodně a hodně tlačit na to, aby teda ta varianta byla, protože pro mě osobně, když vidím tohle, tak radši říkám v tom případě, což je jedna věc, kterou ten zpracovatel udělat může, radši ať ji odmítne a prostě ji odloží a řekne, že mu nevyhovuje a prostě nebude žádná studie. Na druhou stranu říkám, že my podle mě nějakou studii potřebujeme, ale ne tohle. Jo, ale nějakou studii, která řeší to území, protože si nemyslím, že zrovna objekt pochozí plochy háje a celý to území tam je ve stavu, který je uspokojivý. Jo, mně se to tam jako plně nelíbí a rád bych, aby se to nějak řešilo, ale znovu po trhu ne tímhle způsobem. Já to nesledu, omlouvám se.